Ahoj milí diváci. V minulém díle dostala kniha moc hezkou obálku, jenže ke čtenáři jen tak nepřijde. Dnes si popovídáme o propagaci knih, zavítáme k panu řediteli a podíváme se do skladu. Kniha se taky musí řádně zpropagovat a proto jsme tady v oddělení propagace. Takže ahoj, a můžeš si představit a říct něco o sobě a o své práci, jak vlastně vypadá tvá práce, co přesně máš na starosti? Ahoj, dobrý den, já se jmenuji Lena Blatná a pracuji, jak už tady padlo, v oddělení propagace. V rámci toho oddělení máme rozdělení asi takové, že mám na starosti tištěná média, takže je to veškerá komunikace s novináři, je to zaštiťování inzerce, v těch také tištěných médiích, jak jsem říkala, dále potom kampaně na ty důležitější tituly, třeba děláme kampaně například v pražském metru, dále mám na starosti české autory a jejich knihy v tom smyslu, že organizují autorská čtení, ať už při vydání knihy, anebo když třeba mají knihovní zájem i nějakou delší dobu po vydání knihy dělat nějakou besedu nebo právě nějaké to autorské čtení, tak na tom se podílím. Dále je to potom propagace nakladatelství a opět tedy knih na veletrzích, ať už domácích, což je především, musím zmínit, Svět knihy, který bývá vždycky v květnu, tak tam má vlastně nakladatelství celý takový blok pořadů, tak ty organizují. Potom vlastně do té mé práce ještě spadá propagace českých autorů a jejich knížek v zahraničí, takže to znamená připravit katalog, takový exportní, a jít s ním na zahraniční veletrhy, především je to veletrh ve Frankfurtu, ale jezdíváme občas i do Londýna, nebo jsem třeba loni na veletrhu v Madridu. Protože důležitým marketingovým nástrojem jsou také webové stránky, tak ještě mám na starosti část porutě webových stránek, doplňování třeba novinek nebo právě nějakých těch akcí s autory, kde se co šustne a přijde nám to zajímavé, tak se musím umístit čas na stránky, aby to tam naši čtenáři našli. A potom v rámci tady marketingového oddělení spolupracuji s kolegyní ještě na tvorbě propagačních materiálů. To je vždycky před vydáním knihy. Připravíme něco více ke knize, než jenom se mohou naši čtenáři dočíst v edičním plánu nebo právě na těch webových stránkách, třeba nějaké původní rozhovory s autorem, nebo když se jedná o zahraniční knihu, tak třeba překládáme nějaké materiály ze zdrojových souborů a snažíme se tu knížku a autora ještě více přiblížit před vydáním. To je snad v kostce všechno. Tak vidím, že toho máš opravdu hodně. A chtěl bych se zeptat, když jsi třeba zmiňovala tu propagaci, dejme tomu v metru a podobně, nebo v tištěných médiích, tak má vlastně každá kniha úplně stejnou marketingovou kampaň, nebo se to liší titul od titulu? Liší se to, dalo by se říct, snadné titul od titulu, ale dejme tomu žánr od žánru, určitě nemá každá kniha stejnou marketingovou podporu. Těch titulů vydáváme v současné době asi 100 za rok a myslím si, že je každému jasné, že není možné prostě do každé jednotlivé knihy vložit to stejné jako rovným dílem. Myslím, že právě to žánrové vymezení, že to je snad takové nejlepší asi vodítko, že třeba u detektivek s opravdu jako velkým potenciálem oslovit prakticky každého čtenáře, každého, kdo do knihkupectví přijde, nebo třeba právě tu už častěji zmiňovanou českou beletrii, prostě kvalitní román, který je určen jakoby pro to nejširší spektrum čtenářů, tak má tu marketingovou podporu větší a myslím, že je to opravdu jako je to naprosto logické, když třeba s prominutím vlastnická sbírka nebo kniha literární teorie, neznamená to, že by ty knihy byly prostě horší nebo znevýhodněné, ale opravdu je to dané z logiky věci. Myslím si, že většina nakladatelství tak to pracuje, že se prostě knihy nějakým způsobem rozčlení na třeba A, B, C nebo takové nějaké kategorie. A to klíčové je teda, dá se říct, pro tebe nebo celkově pro redakci ten žánr, že se teda ta marketingová kampaň postojí podle toho, do jakého žánru ta kniha spadá, nebo jsou jinačí věci, jinačí kritéria, podle kterých třeba určíte, že tato knížka by mohla být úspěšná, proto tomu děláme větší marketingovou kampaň, tahle zase tolik ne, tak nemusíme tolik zviditelnit, nebo naopak musíme jít hodně zviditelnit.
Já myslím, že to je všechno provázané, že některé věci jsou fakt zjevné už před tím vydáním, jsou to souvisí třeba s akvizicemi, že v momentě, kdy kupujete titul, který už světem prostě putuje s nějakými úspěchy za sebou a prostě vložíme do toho teda s prominutím velké množství peněz už jenom při tom vlastním nákupu práv na překlad a na vydání u nás, tak je jasné, že tady tu knížku nezařadíme někam do kategorie prostě nižší, ale že od počátku bude ještě nutné ji propagovat. Ale možná bych ještě dodala, že zase tak úplně přesné ty hranice nejsou, nemůžou být, že v momentě, kdy se nám tady objeví rukopis třeba neznámého začínajícího autora, ale máme prostě všichni po přečtení pocit, že to je naprostá bomba, tak zase jakoby proč ne, proč teda se na tento právě titul nesoustředit a nepodpořit ho třeba i nějakou tu kampaní. A ještě poslední otázka, vidíš třeba za poslední roky, že se nějak ta forma propagace změnila? Vidíš tam nějaký posun, že jsou třeba jiné čtenáry, kterými tu marketingovou kampaň ženete, nebo je tam nějaká změna celkově? Vidíš to? Ta úplně zásadní změna je přesun od těch tištěných médií na e-marketing. Prostě na síť tam se odehrává asi už, jak bych řekla, většina toho, co se kolem literatury šustne. Ta tištěná média teda opravdu bohužel jako vstupují. Ale je pořád třeba pro tebe efektivní, když s tou tištěnou reklamou takhle pracuješ, jako vidíš tam tu efektivitu? Určitě ve vybraných tištěných médií rozhodně. My jsme tam do toho neustali. Dobře, tak jo, to je ode mě všechno, děkuji moc za rozhovor. Děkuji taky za rozhovor. A teď se nacházíme v samotné, dá se říci, hlavě nakladatelství Host. Sedím tu s panem ředitelem Tomášem Reichlem. Dobrý den. Dobrý den. A já bych se vás chtěl zeptat, od kdy jste vlastně ředitelem nakladatelství Host? My vlastně s kolegou založili, nebo začali jsme vydávat knihy už asi v polovině 90. let, nejdřív teda časopis s kolegou Mirkem Balaštíkem, takže od té doby vlastně jsem u toho a nevím, jestli se o ředitelství nebo o tom dá mluvit, asi až od určité chvíle, kdy se náš tým jakoby rozšířil. Takže asi víceméně od začátku. A je vlastně přišla ta myšlenka, že vznikne nějaké nakladatelství nebo že budete vydávat knihy? Odkud se to vlastně sebralo? Tak my jsme se potkali na vysoké škole, zajímali jsme se o literaturu, dostali jsme se do okruhu lidí, kteří už tehdy vydávali časopis Host. Nakonec jsme to vydávání od nich převzali a logickým krokem bylo, když jsme v časopise publikovali příspěvky různých autorů, tak potom jsme začali uvažovat o tom, že jim začneme vydávat ty knihy. Jak moc těžké je vlastně vést a řídit nakladatelství takového, dá se říct, už docela většího formátu, jako je Host? Jak vy to vnímáte? Tak těžké, každá práce je asi těžká, nebo lehká, nevím, to je složitá. Spíš jsem se chtěl dostat k tomu, jestli opravdu ještě i stále po tolika letech, jestli vás ta práce naplňuje jako ze začátku a baví vás a prostě se každý den těšíte, že semka přijdete a že vydáte nějakou novou knihu. Tak já myslím, že ta práce mě určitě baví, protože mě baví mě literatura, baví mě knížky, baví mě číst a spousta té mé práce spočívá právě v tom, ještě pořád ve čtení, v přemýšlení o knížkách, jaké jsou, jestli jsou dobré, jestli jsou špatné, komu je nabídnout, jestli je vydat, kteří čtenáři o ně projeví zájem. A to si myslím, že člověka hned tak neomrzí, pokud opravdu ta literatura baví. Tak to jsme se dostali, kam jsem přímo chtěl. Chtěl bych se zeptat, že vy musíte dohlížet nad tou každou knížkou a mě by zajímalo, jestli jste si prostě v průběhu někdy řekl, ta knížka se mi moc nelíbí, ale třeba bude velmi úspěšná, nebo cítím, že bude velmi úspěšná. Jsou takové tituly, které vás přímo neoslovily a jsou zase takové, u kterých si říkáte, že jsou úplně super dle vašeho vkusu.
tak každý má samozřejmě do jisté míry svůj individuální vkus. I když já musím říct, že většina knížek, které vydáváme, tak se mi líbí. Samozřejmě některé se mi líbí víc, některé míň. U některých člověk ví, že budou mít třeba menší úspěch, když se mi líbí víc. Některé budou mít větší úspěch, když mě jsou třeba nejsou pro mě tak srdcovou záležitostí, ale to si myslím, že je celkem přirozené. Zase na druhou stranu nemyslím si, že bychom vydávali knížky vyloženě jenom pro nějaký komerční úspěch, i když by tady nikoho z nás v redakci neoslovili nebo se nikomu vůbec nelíbily. I ty naše nejúspěšnější věci, ty detektivky, podle mě jsou jakoby velice kvalitně udělanou zábavou. Takže to... A vy máte vlastně tady v tomhle výběru konečně slovo, jak třeba váš literární vkus ovlivňuje to, co host vydá. Vlastně prolíná se tady nějaká určitá vaše subjektivita, nebo to berete už vyloženě, když to musím takhle říct, jako biznis a jdete po tom, co vlastně bude právě komerční? Nebo si dovolíte sem tam třeba občas vydat nějakou srdcovku, co se vám opravdu líbí? Tak to nakladatelství je samozřejmě obchodní společnost, takže smyslem toho je vydělat na své náklady a vydělat na výplaty. Ale myslím si, že my máme velké štěstí, že se pohybujeme, nebo že jsme si dokázali vybudovat místo v segmentu kvalitní literatury i kvalitního mainstreamu, nebo kvalitní krimi, a můžeme vydávat věci, které se nám většinou opravdu líbí. Že bych v tom samozřejmě netvrdím, že považuji všech 100 nebo 120 knížek, které vydáme za rok, jako za geniální, že to by není možné ani. Ale nemáme v tom rozpor, že bychom vydávali věci, o kterých si myslíme, jo, tak tohle se prodá, to nám něco zaplatí a pak si vydáme něco jakože nějakou vysokou literaturu. My se i v té kvalitní literatuře, která samozřejmě se tolik neprodává a ne všechny ty tituly se zaplatí, že jo, tak i v té jakoby umělečtější literatuře se snažíme hledat věci, které mají nějaký čtenářský potenciál, že nejsou prostě jenom sami pro sebe. Jasně. A ještě taková otázka na závěr, co byste nám doporučil z něco z toho, co jste naposledy četl, nějakou opravdovou perličku, co se vám opravdu líbilo? No, já jsem poměrně pozdní věku, asi kolem 40 začal být docela velkým fanouškem fantazie. Takže z těch věcí, které jsem naposledy četl, tak musím doporučit, já teda většinou čtu z těch našich věcí knížky, které zatím nevyšly, a z těch věcí musím doporučit závěrečný díl fantasy trilogie Antony Ryana Královna ohně, což si myslím, že je opravdu v tom žánru špičková věc. Super, tak já vám moc krát děkuju za rozhovor a my se přesuneme dál. A nyní se už přesouváme do samotného skladu knih. My jsme si ho pojmenovali Knižní ráj, protože pro pravého knihomola to ani nic jiného být nemůže. Takže moje jméno je Lukáš Reichl a jak můžete vidět, nacházíme se ve skladu knih a celkově tu máme přes 300 000 knih. Právě se nacházíme na nakládacím prostoru našeho skladu, kam nám vozí nové knížky a odkud odchází knížky. Tady právě můžeme vidět dotisk brožované skály, které nám dovezly asi 2000. Dále tady můžeme vidět knížky z vratek, které se nám vrátily z různých distribučních firm. A to je vše, milí diváci. V nakladatelství Host jsme tímto naší průzkumnou výpravu skončili. Ale nebojte, příště se objevíme někde jinde. Kde? To můžete hádat.